Běh 17. listopadu pořádaný Městským domem dětí mládeže Ostrov spolu s atletickým oddílem TJMDDM Ostrov proběhl v sobotu 11. listopadu. Jubilejní 40. ročník běhu 17. listopadu je velmi oblíbený přespolní běh, který se i letos uskutečnil v Ostrovském zámeckém parku. Trať byla rovinatá a vedla po cestách s povrchem převážně pískovým a hlinitým. Zúčastnil se rekordní počet běžců. Podle posledních zpráv mám údaj, že se zúčastnilo 340 dětí i dospělých. A mám velkou radost, protože letos je 40. ročník a ta 40. na konci u těch 340 je taky taková docela symbolická. Takže máme velkou radost, že skutečně letos máme rekordní počet a že děti hezky závodily v tomto počasí a přišlo jich tolik a nesedí doma u televize. Závodilo se v 10 věkových kategoriích. Jako první se na 100-metrovou trasu vydali rodiče s dětmi do 6 let. Nejmladší a mladší předžáci běželi 580 metrů, starší předžáci už 840 metrů. Mladší žactvo čekala trať dlouhá 1150 metrů a starší žactvo 1880 metrů. Dorostenky a dorostenci museli zdolat trasu dlouhou 2640 metrů a juniorky se ženami a veteránkami ještě o 310 metrů více. Junioři, muži a veteráni se vydali na nejdelší trať závodu, a to 5480 metrů. Na stupních vítězů se objevili i ostrožští závodníci. Jména těch nejlepších, anketu, rozhovory a více informací se dozvíte v prosincovém vydání sportovního pořadu Esmix a nyní již na facebookových stránkách atletického oddílu TJMDDM Ostrov. Náš atletický oddíl si v letošním roce založil nové stránky na Facebooku. Máme Atletika Ostrov, kde jsou napsané nové události a závody. Je tam dnešní běh 17. listopadem, kde můžete najít veškeré informace a fotky z dnešních závodů, které byly vkládány průběžně. A pokud máte některé fotky, tak budeme rádi, když nám je tam dáte.